Mistrovství Evropy ve volejbale mužů se v září letošního roku bude konat ve Vídni, Innsbrucku, Praze a Karlových Varech. Na karlovarském magistrátě se sešlo vedení města s pořadateli této prestižní sportovní akce. Pořadatelé očekávají, že právě v Karlových Varech bude divácký zájem největší. Zde bude hrát český tým ve skupině s Ruskem, Estonskem a Portugalskem. Je to určitě zlepšení pověsti, prestiže města, kde se koná vrcholný sportovní podnik. A samozřejmě jsou to i ty finanční benefity, byť do toho město investuje v podstatě nějakou částku ve formě té podpory. Tak tím, že sem přijedou tisíce diváků, kteří tady budou trávit svůj čas, tak sem zase spoustu peněz přivezou a to samozřejmě mnohonásobně převýší tu naši investici, kterou tomu podniku dáváme. Je jich několik těch přínosů, nevím, jestli vyjmenuju všechny. Za prvé, bude mít obrovský přínos pro volejbalovou mládež tady toho kraje. To za prvé. Za druhé, bude mít přínos pro hoteliéry, služby a podobně, protože sem přijede spousta turistů, spousta fandů, kteří tady nechají určité peníze. Bude to mít přínos samozřejmě pro propagaci celého kraje a města Karlovy Vary. Díky nové aréně je v Karlových Varech pořádána jedna z nejvýznamnějších sportovních událostí letošního roku na českém území. Já si myslím, že to začalo velmi úspěšným mistrovstvím světa v basketbale žen minulý rok a my od nástupu na radnici v podstatě absolvujeme řadu jednání s organizátory vrcholných akcí, které můžeme vůbec dát do haly. To znamená, ať je to volejbal, ať je to další basketbalový turnaj mezinárodní, který zde bude, ať je to vrcholné tenisové podniky, Davis Cup, Fed Cup nebo exhibiční utkání, takže ta aktivita z naší strany je velmi velká. Karlovarská multifunkční aréna se pod novým vedením snaží nabídnout divákům to nejlepší ze sportu, ale i z kultury. Já jsme oslovili opravdu ty dodavatele největších sportovních kulturních akcí. Všichni přiznám, že plánují minimálně rok a půl až dva dopředu, aby ty, jak se říká, některé ty štace těch umělců, tady to měli kontinuitu, návaznost, aby byly co nejlacinější potom následně. A já doufám, že příštím roce už bude moc nabídnout mimo. Teď doufáme potom volejbalu další evropskou nebo světovou štaci, třeba tenisu, o kterém hodně jednáme. Je tady něco o halové atletice, která by se tam mohla dostat. A samozřejmě v rámci těch míčových sportů mluvíme i o dalším basketbalu házený, ale je to všechno běh na dlouhou dobu a v letošním roce doufáme, když se podaří, tak snad dotáhneme jeden koncert evropského rázu a pak uvidíme, jak se všechno podaří.